Já bych vás chtěl jednak srdečně pozdravit a chtěl bych ve velké pokoře a s vděčností Pánu Bohu za mých 43 let se s vámi podělit o tu zkušenost, nebo alespoň o část té zkušenosti, právě o něch 43 let. A prosím vás o velkou jednotu, abych to taky uměl, protože cítím, že to je těžké. Já jsem pořadateli byl požádán, abych něco řekl o životě jako šanci. A já myslím, že hned na začátku je třeba si uvědomit, že my tady na zemi každý budeme mít, nebo máme k dispozici jenom několik desítek let, což z pohledu věčnosti je jepičí výsek, kousek, je to výsek věčnosti. Je to nepatrný, je to zlomek času. A že je vlastně velmi důležité, jak tento život jako dar, jak tuto šanci každý z nás bude umět naplnit, bude umět uskutečnit. Myslím, hned na začátku je důležité si říci, že život je dar a že nemá smysl ztrácet čas a energii tím, že budeme posuzovat dary a šance někoho jiného. Já si myslím, že někdy člověk ztrácí zbytečně energii tím, že posuzuje ostatní. Že někdo se narodil v bohaté rodině, někdo v chudé rodině. Někdo se narodil jako hezký člověk, někdo méně hezký, někdo má nějaké mimořádné schopnosti k muzice, někdo zpívá falešně, někomu to jde ve škole, někdo kdyby se zbláznil, tak mu to nejde. A každý člověk je jiný. A myslím, že je velmi důležité, aby své šance každý uměl poznávat a aby v klidu, řekl bych, ve zpytování svědomí, se snažil je v sobě objevovat. A tady i moje zkušenost jako rodiče je v tom, aby rodiče si někdy nepopletli úlohy. Já sám mám zkušenost, že s našimi dětmi se snažíme společně s Věrou, mojí ženou, také objevovat dary a hřivny našich dětí, a nějak hledat Boží vůli pro jejich uplatnění. A pamatuji si, že jsem měl takovou velkou radost z naší Anešky, protože je nejlepším muzikantem v naší rodině. A paní učitelka v hudebce říkala, ta Aneška by měla jít na konzervatoř. A já už jsem viděl, jak ona bude na té konzervatoři a jak bude vynikající muzikant. A tak, když končila osmičku a devítku, tak jsme doma o tom hovořili. A už to vypadalo, že Aneška půjde na tu konzervatoř. A Věra mě v jedné chvíli, moje žena mě řekla, ty Josefe, nepřeješ si to víc náhodou ty než ta Aneška? A já jsem potom o tom přemýšlela, zjistil jsem, že musím přibrzdit, že ji tam nesmím tlačit. A taky budeme držet palce tomu bráchovi, co ho někde odvážejí teďka. A že budu se prostě přibrzdit v těch svých představách. A tak jsem Anešce řekl, víš, ono je důležitý, abys ty dělala, co je pro tebe důležitý. A já myslím, že pokud cítíš na tu konzervatoř, že chceš, tak běž, pokud ne, tak tam nechoď. A ona si oddechla. Říkala, tak to teda je jako bezvadný, že tam nemusím. A já jsem viděl, že ona by tam snad i šla, kdybych jako si to moc přál. A tak nakonec skončila na Bigi a za několik měsíců přišla a říkala, víš, tam je takový vynikající profesor, který učí varhany. Já jsem se k němu přihlásila a chodím na ty varhany k tomu profesorovi. A nedávno jsem byl na koncertě, který v té škole měli, a měl jsem obrovskou radost z toho, že vlastně ona uskutečnila svůj plán. A přitom jsem vlastně dostal takový dar, že vlastně tu muziku dělá trochu jiným způsobem. A možná ji dělá daleko radši, než by třeba dělala někde na té konzervatoři. Čili myslím, že je důležité, aby nejenom děti, nejenom mladí lidé,
ale aby i rodiče se snažili objevit ty správné dary, ty správné hřivny, proto aby ta šance byla, aby byla pravdivá, aby měla svůj obsah. A myslím, že stejně důležité je objevovat své nedostatky, své handicapy. Já jsem zažil takovou obrovskou zkušenost, kdy jsem byl požádán, abych zaštítil, tenkrát jako místopředseda vlády, českou abilimpiádu. Musím vysvětlit, co to je. Jsou to tělesně postižení, kteří soutěží v dovednostech. Na počítačích, ve vázání květin, v přípravě dortů a různých věcí. A dělají se světové abilimpiády. Ta poslední byla v Hongkongu, ta příští v roce 2000 bude v České republice. A já jsem přišel mezi lidi, které jsem vůbec neznal. A ty lidi mě obrovsky oslovili. Takovou hybnou silou toho týmu v České republice je nějaký Jiří Venzara. Je to kluk, který je na vozejčku, nemůže hýbat téměř rukama a on se naučil zacházet s počítačem a on se vypracoval v jednoho z nejlepších odborníků na simulace, kdy dneska přijímá zakázky Severoatlantické aliance, kdy, abych to vysvětlil, pro ty vojáky je důležité, aby nevynakládali peníze pro nějaké cvičné boje a dneska vlastně už ty války oni hrají, oni simulují na těch počítačích. A na to musí být velmi chytré programy, které postihnou prostě strašnou sílu variant. A tenhle kluk, tenhle Jirka Venzara z Pardubic, který je na vozejčku, tak on dostává normálně v tom světě biznisu seriózní zakázky ze Severoatlantické aliance pro simulační programy. A on je vlastně tou hybnou silou toho českého abilimpiádského výboru, té abilimpiády, a on je vtahl mezi ty lidi. A já, když jsem viděl ty krásné lidi a tu nádhernou atmosféru, tak jsem vlastně si uvědomil jednu důležitou věc, že i lidé, kteří jsou nějak omezeni, mají nějaké handicapy, že vlastně umí být šťastní, že se s tím umí vyrovnat. A já jsem si uvědomil, že vlastně každý z nás je nějakým způsobem handicapovaný. Třeba tím, že má nedostatek lásky, nebo nedostatek pokory. Oni mají třeba jenom nedostatek, že třeba nemohou chodit, nebo je nějak jinak postižen. A myslím, že je důležité, aby jsme společně uměli poznat své šance na straně jedné, realisticky. Aby jsme nedělali něco, co nemá smysl. Rodiče často tlačí děti, aby naplnili svůj obraz toho, co v životě nedokázali. A myslím, že je strašně důležitý, aby rodiče uměli objevit hřivny svých dětí. Aby, jestliže někdo je manuálně zručný, aby byl šťastným truhlářem. Tomu, kdo jde škola, aby byl šťastným třeba učitelem a tak dále. To znamená objevit své šance na straně jedné a na straně druhé si uvědomit i své handicapy. A já bych prosil, aby každý z nás si uměl položit tuto otázku. Jaké jsou moje šance? Jinými slovy, jaké jsou moje dary? Jaké jsou moje hřivny? A buďme si jisti, že každý z nás nějaké má. A současně, aby jsme si uměli uvědomit společně, jaký je můj handicap. A buďme si též jisti, že každý z nás nějaký handicap má. A nedívejme se jenom, jestli máme nohy, ruce. Dívejme se na všechny své handicapy. A teprve tohle poznání, své šance a svého handicapu, to pravdivé poznání, nám dává skutečnou šanci, abychom ten život naplnili, abychom ho pravdivě uskutečnili. A teď vlastně přichází to nejtěžší, jak ho uskutečnit ve smyslu Boží vůle. Říká se, že Boží vůli může člověk hledat dvojím způsobem. Že ji může hledat sám, ve svém ztišení, a v naslouchání Božímu hlasu, ale že ji také může hledat společně, ve společenství. Protože v písmu je napsáno, kde jsou dva nebo tři v mém jménu, tam jsem já uprostřed nich. A jestliže Ježíš je uprostřed, tak je vlastně jistota, že přijde světlo, že přijde dar ducha, aby se Boží vůle v nějaké konkrétní situaci našla. Moje zkušenost je taková, že pro mne ta druhá cesta zdá se, že je snažší. Není to alibismus, že člověk by
chtěl přenášet rozhodnutí na někoho jiného. Ale myslím, že, nebo moje zkušenost je taková, že přece jenom několikrát se mně podařilo, řekl bych, mít takové jasné světlo v takovém tom velmi intimním osobním rozhovoru s Bohem. Řekl bych, že to jsou takové bombonky, takových několik bombonků v mém životě, kdy jsem to zažil. Kdy jsem jasně cítil, že Pane, ty chceš toto. Ale ta druhá cesta, hledání Boží vůle skrze společenství, ta řekl bych, ta se mě nějak daří trochu lépe. Obě jsou možné, ale ta druhá pro mne je trochu snažší. A nejenom lidsky víc hlav, víc rozumu, ale především ta přítomnost Ježíše uprostřed, myslím, je klíčová. A ono se také říká, že vlastně duše člověka, nitro člověka, srdce člověka, ale i charakter, že se vlastně utváří ve vztazích. Čili ti druzí lidé pro nás jsou strašně důležití nejenom pro hledání Boží vůle, ale proto, aby jsme vůbec žili, aby jsme v těch vztazích mohli svůj život naplnit a uskutečnit. A myslím, že je třeba říci, že někde také je psáno, že kdo nemiluje, zůstává ve smrti. A takže vlastně skrze ty vztahy, skrze konkrétní lásku, a dneska jste si to tady napsali, je možné ten život v tisících situacích a podobách naplnit. Tomáš Špidlík, když dělal exercicie pro svatého otce a pro celou tu kurii, tak tam někde v té knize, která potom o tom vyšla, napsal, že on si je jist, že do nebe můžeme jít všichni společně, ale do pekla, že může jít člověk pouze sám. To znamená, to společenství je také důležité. Je to naděje pro to, aby jsme se dostali do nebe. Svatopluk Karásek ten čel ještě dál. Ten říkal, kdo si vymyslel ten nesmysl, že v pekle je teplo. On říká, v pekle je chlad. Je tam chlad vychladlých lidských vztahů. V pekle je zima jako v mrazáku. A já si myslím, že to tak je. Že opravdu ty vztahy mezi lidmi jsou také konkrétní šancí. A myslím, že při tom hledání Boží vůle je důležité si uvědomit ještě jednu věc, že k Boží vůli také mimo všechny radosti a všechny dobré věci také patří určitá bolest, také patří kříž. A že je důležité s tímto křížem v životě počítat, aby člověk nebyl zaskočen. A já jsem si jist, že každý z nás nějaký kříž nese anebo ponese. A tady zase je důležité společenství. Protože stejně tak jako sdělená radost se násobí a je větší radostí, tak jestliže máme šanci žít v nějakém společenství, tak sdělená bolest, kříž, který se rozdělí na více ramen, je unesitelnější. A já s tím společenstvím mám takovou radostnou zkušenost. Já, když jsem byl postaven před otázku, jestli vstoupit nebo nevstoupit do politiky, tak jsem se svými přáteli a kamarády hledal Boží vůli. S otcem Pilíkem jsme celé půl dne prochodili na Václaváku a diskutovali jsme o tom, jestli to je Boží vůle nebo není Boží vůle. A já, když pak společně jsme si řekli ano, tak jsem měl jistotu, že to tak je. Když mě doktoři řekli, že mám leukémii, tak jsem zase hledal s přáteli, co je Boží vůle. A společně jsme došli k tomu, že je třeba seknout s těma všema funkcema a já jsem měl jistotu, že to tak je. A udělal jsem to a byl jsem klidný. A čili myslím, že je důležité, abychom Boží vůli uměli hledat jednak v tom osobním stišení, ale aby jsme také uměli Boží vůli hledat skrze Ježíše uprostřed společenství. A stačí dva nebo tři v mém jménu. Nemusí to být 2000 lidí, ale i to je jistě možné. A myslím, že je také důležité připravit se na to, že k životu prostě patří bolest, patří nějaký kříž a je důležité, abychom měli sílu ho přijmout. A já jsem si jist, že každý kříž, každá bolest má svůj smysl, i když třeba někdy tomu příliš nerozumíme. My stojíme na prahu tisíciletí a já cítím, že ten svět kolem nás je ve velkém zmatku.
a lidé hledají nějaký pevný bod. Politici a mnozí lidé hovoří, že vlastně tady je mnoho ohrožení, nejenom v podobě válek, hladu, v podobě ekologických katastrof, ale víme, že otázka klonování, otázka, kde vlastně jsou hranice biotechnologií, otázka informací a umění orientovat se v té záplavě informací, to jsou všechno věci, které ohrožují člověka. A jak vlastně se zachovat v tomto ohrožení, jak obstát v tom světě, který jakoby stále silněji tlačí na toho jednoho samotného člověka. Já jsem člověk, řekl bych, více pragmatický, než nějaký takový příliš citový nebo romantický. Já jsem byl vždycky velmi kritický k těm, kteří třeba svoji víru projevovali nějakým takovým vzedmutím citů. Teď už jsem tolerantnější a snažím se třeba ty lidi pochopit. Ale za tu moji zkušenost, zvlášť těch posledních let, jsem zjistil, že naplnit život křesťanskými hodnotami, že je velmi rozumné. A jsem přesvědčen, že odpověď na všechny tyto výzvy toho příštího tisíciletí je možné hledat v hodnotách, které nám zprostředkovali naši otcové a dědové, v hodnotách, na kterých je založena nejenom evropská tradice, kultura, civilizace, ale na kterých je také založena naděje pro to příští tisíciletí, na hodnotách, které tomuto světu přineslo křesťanství. Někdo těm hodnotám říká desatero, někdo tomu říká morální kodex, jiní tomu říkají transcendentno. Je jedno, jak se tomu říká, ale je důležité ty hodnoty přijmout a uskutečnit je. A moje osobní zkušenost je jednoznačná. Kdykoliv v životě jsem se vzdálil těmto hodnotám, vždycky se začal život komplikovat. Začal jsem mít problémy, přestalo se mě dařit. Kdykoliv jsem se vrátil do toho hradu těchto hodnot, tak se to nějak vyřešilo. A byly to tisíckrát se ta situace opakovala v jiné podobě, ale vždycky byla stejná. A já jsem si osahal na mnoha věcech, že to tak prostě je. Mám jednoho kamaráda, který je psycholog. A on mě vyprávěl, že za těch posledních let, 10 let, přibývá mnoho lidí, kteří ztrácí smysl života. Říkal, nedávno jsem tam měl jednoho vysokoškolského profesora, který šel do penze a najednou jakoby ztratil smysl života. Jako stal se nepotřebným, nikdo už ho neposlouchal a on měl z toho mindráky a navštívil tohohle psychologa. A on říkal, víš, my hrajeme takovou hru s těmi lidmi, kterým se ztratil jakoby ten smysl života. Ta hra se hraje tak, že on tomu člověkovi řekl, tak pane profesore, co jste v životě dokázal? On říkal, no tak, jsem profesor. Říkal, dobře, tak to napište na papírek. On to napsal na papírek a dal si to takhle do kapsy usaka. Co jste ještě dokázal? On říkal, mám významnou knihovnu. To tam napsal, dal do kapsičky. Co ještě jste dokázal? Říkal, pořídili jsme si takový nádherný dům. Tam napsal dům, dal do kapsičky. Co ještě jste dokázal? Mám bavoráka, auto, BMW, do kapsičky. A když tam takhle to všechno do kapsičky dal, tak tenhle psycholog mu říkal, tak pane profesore, teď takhle to vytahujte z té kapsičky a čtěte mě, co jste v životě dokázal. On to tahal profesor. On říkal, pusťte to na zem. To pustil na zem a ten lísteček takhle padal na zem. Dům, bavorák, knihovna. A on říkal, ještě se podívejte, jestli tam něco je. On říkal, tam už nic není. On říkal, podívejte se pořádně. No opravdu, tam už nic není. On říkal, dobře, tak na tohle všechno zapomeňte. A teď mě řekněte, kolikrát v životě jste udělal někomu radost. A teďka tenhle člověk, profesor, majitel bavoráku, domu, knihovny, přemýšlel 10 minut a nemohl si vzpomenout. On říkal, tak si vzpomeňte, komu jste udělal radost. On říkal, víte, před lety, když soused si zlomil nohu, tak mu přivezli uhlí a já jsem ho tam složil. On říkal, no to je vynikající věc. Jistě dodnes
na vás ty sousedé vzpomínají, jak jste vynikající člověk, jak tenkrát se jim složil uhlí. A vlastně tenhle psycholog se snažil v tomto profesorovi rozpomenout ho na to, co dobrého v životě vykonal. A mě vlastně i tahle zkušenost dává jistotu, že být křesťanem je velmi moudré. Tento člověk nebyl, ale snažil se skrze tuto hru psychologa najít smysl života. Druhý příklad, který vidím jako velmi hmatatelný, je dnešní svět a miliony lidí, které trpí AIDS. Dneska všichni odborníci se vrací k tomu, co my všichni známe, že vlastně jedinou prevencí, jediným smysluplným krokem, jak se chránit proti této pohromě moderního světa, je věrný manželský vztah, věrný partnerský vztah. Že všechno to ostatní, ty různé náhražky a tak dále, že prostě jsou jakýmsi náhradním řešením. Ale skutečnou prevencí je pevný vztah dvou lidí. Já když dneska se dívám na svět, který diskutuje o ekologických ohroženích, o ekologických katastrofách, kdy teď se říká, jestli se bude klonovat člověk nebo nebude klonovat člověk, a lidé si kladou otázky, kde je hranice lidského snažení, kde je hranice biotechnologií, tak odborníci na mezinárodních konferencích říkají, řád světa je důležité poznat, ale ještě důležitější je ho respektovat. Nemůžeme zasahovat do řádu světa. Oni neříkají Boha, oni říkají řád světa. A je to vlastně věc, kterou my všichni známe. To znamená, oni to objevují složitě. Jsou to kapacity celého světa, kteří varují před těmi ekologickými ohroženími a tak dále, a kteří říkají, poznejme ten řád, ale respektujme ho a varují před jeho porušením. Když jsem byl ve vládě, tak jsme projednávali bod, který se jmenoval negativní jevy ve společnosti. Ministr vnitra tam přinesl velký svazek, kde byly různé věci. A byla tam také otázka kriminality mládeže, otázka drog a tak dále. V naší zemi od roku 90 se zdvojnásobily trestné činy. Bylo 200 tisíc trestných činů v roce 89, loni více než 400 tisíc trestných činů. Z toho téměř polovinu páchají recidivisté, podíl mládeže se strojnásobil. Týmy odborníků si kladou otázky, jak je to možné, co se děje, jak se tomu bránit, kolik miliard je třeba vložit do systému policie, vězenství a tak dále. Ale ty všichni odborníci tam říkají jednu klíčovou věc. Tam totiž součástí toho materiálu byly různé přílohy. A tam byly také dvě mapy. Jedna mapa hovoří o tom, jaká úroveň kriminality mládeže a drog je v jednotlivých okresech naší země. A současně tam byla mapa religiozity. A tyto dvě mapy si odporovaly, byly protichůdné. Jinými slovy, tam, kde lidé jsou zakotveni v nějakých hodnotách, tam je méně všech těchto negativních jevů a opačně. Jinými slovy, všichni ty odborníci říkají, že miliardy vynaložené na policii, na soudy, na vězení a tak dále, jsou jenom řešení následku, důsledku, ale že klíčová je otázka nejenom výchovy, ale otázka zakořenění, respektování těchto hodnot. Já jsem neviděl lepší výpověď o křesťanech, než v těchto tabulkách ministerstva vnitra. Byla to radost se na to dívat. Teď nemyslím na ty čísla, ale na ty vztahy. A já jsem měl možnost poznat spoustu vynikajících, řekl bych, businessmenů, podnikatelů. Také jsem měl možnost na několik hodin poznat člověka, který pracoval několik let jako poradce Margaret Thatcherové. Čili jako mediální poradce, jako člověk, který se umí orientovat v tom světě médií, biznisu a tak dále. A já jsem měl obrovskou radost z toho, že tito lidé velmi klopotně a za velké peníze tohoto světa přicházejí k tomu, co my jsme dostali jako dar. Když totiž ty špičkoví manažeři jsou na těch velmi drahých školeních, na těch různých brainstormincích, na tom výření mozku, tak oni jim tam, ty velmi drazí školitelé, jim tam říkají, chcete-li být úspěšný businessman,
úspěšný manažer, úspěšný člověk, tak musíte dělat několik důležitých věcí. Musíte být pozitivní. Musíte to, co děláte, si také myslet a chtít. Oni říkají, jestliže budete lidem něco říkat, co si sami nemyslíte, tak to ani nedělejte, protože je nepřesvědčíte. Oni to poznají, že to je hra. To znamená, nejdřív se sami přesvědčte o tom plánu, o tom cíli. A budete-li si sami jisti, pak už najdete slova, jak ty ostatní přesvědčit. Oni taky říkají, nelžete. Je to velmi pragmatické. Kdo by si pamatoval, co všechno nakecal, a pak se do toho zapletete a oni to stejně poznají. Oni říkají prostě, nemusíte říkat všechno, co víte nebo nevíte, ale když mluvíte, tak mluvte to, co je pravda. I třeba nepříjemné věci. Oni říkají, musíte začínat vy. Nečekejte, až začnou ty druzí. To byste se nemuseli dočkat. Tyhle drazí manažeři, nebo ty školitelé těch manažerů, říkají, naučte se začínat stále znova. I když se nedaří nějaká věc, musíte přicházet stále znova, jste-li přesvědčeni o tom, že je to dobrá věc a nakonec to prosadíte. Vy žijete ve světě, kdy ti ostatní nevědí, co chtějí. Jestliže vy budete vědět, co chcete, prosadíte to jenom proto, že ty ostatní to nevědí. A mohl bych v tom pokračovat. A já jsem měl radost z toho, že ti, kteří připravují ty jakoby úspěšné v očích světa, vlastně jim říkají věci, které my víme, které jsme dostali darem, které nám zprostředkovali třeba naši otcové a dědové. A tyto všechny věci říkám proto, že jsem si jist, že naplnit svůj život, svoji životní šanci křesťanstvím je velmi pragmatické. Je to paradoxní, ale je to velmi rozumné. Je to velmi moudré. Já jsem nepoznal žádnou lepší nabídku, jak naplnit tento život. A kdykoliv jsem o toho odešel, tak se prostě nedařilo. Věci nešly. A ten dnešní svět se k tomu klopotně, těmto hodnotám, když je nazývá třeba jinak, klopotně se k tomu prokousává. A co víc, naplnit svůj život, tuto životní šanci těchto několik desítek let, tento výsek věčnosti, naplnit ho křesťanstvím je nejenom pragmatické, rozumné, ale jak se zdá, jak na různých těch konferencích ti moudří k tomu docházejí, bude to také velmi moderní. A to bych rád, aby jsme si společně uvědomili, abychom tu šanci nepropásli, abychom se nenechali odvést nějakou blbou reklamou či nějakým blbým pozlátkem. A já vám všem k tomu přeju, aby jsme to zvládli a přeju vám vše dobré. Hezký den.